Zdeňku, mám pro tebe super zprávu. Máme nový pravidla pro developery. Víš ty, kdo je to ten developer? On někdo, kdo staví a chce na tom vydělat? Ale určitě se mnou souhlasíš, že taky to území rozvíjí. Ale na tom rozvoji by mělo vydělat i město a Pražani. No tak určitě. Ta nová výstavba nepřináší městu jenom nové byty, ale spoustu nákladů. To máš dopravní obslužnost, místa ve školách, ve školkách, stanice záchranky, kanalizace, veřejné osvětlení. To jsou všechno náklady z veřejných peněz. Proto v místě, kde zvedneme hodnotu toho území, dohodneme finanční spoluúčast a ty prostředky vrátíme do toho území. No to zní skvěle, ale bude bydlení v těchto nových čtvrtích dostupné opravdu všem? I na to jsme mysleli. Díky této nové metodice si budeme moci říct o část bytů z výstavby. Tyto byty ve vlastnictví města pak můžeme využít pro dostupné bydlení. Už se na to těším. Díky za tvoji práci, Petře. A vám můžu prozradit, že právě tady na Žižkově, kde vznikne 10 000 nových bytů, tuhle revoluci odstartujeme. A tady takhle pojede ta tramvaj štáble dozadu. Pak už jede.